Dobrý den, vítám vás na přednášce o nástrojích pro analýzu binárních formátů. Díky, že jste přišli, jmenuji se Petr Pučil a jsem vývojářem a administrátorem open source nástroje, generátoru parserů s názvem Struct. Studuji ČVUT a teď jsem na Erasmu v Německu. Přemýšlel jsem, jak pojmout tuto přednášku. Téma binárních formátů není na českých konferencích příliš běžné, alespoň co jsem se zběžně díval do archivu konferencí jako Linux Days, Installfest nebo OpenAlt. Z toho důvodu jsem se rozhodl udělat tuto přednášku spíše pro neodborníky na binární formáty. Začneme lehkým úvodem do binárních formátů, vysvětlím, jak se liší od textových a podíváme se i na strukturu binárních formátů. V další části se zaměřím na binární analýzu, Jakými způsoby lze získat parser a co je serializace. Ve třetí části představím Extract, to je hlavní důvod, proč jsem tady. Na to navážu přehledem dalších užitečných nástrojů, zejména těch, se kterými Kajtaj spolupracuje nebo mě přijdou nějak zajímavé. Binární formáty co přesně to je? V počítačovém chápání jsou vlastně všechny soubory binární v tom smyslu, že jsou vždy uložený jen jako posloupnost jedniček a nul. Nicméně podle obsahu je běžné soubory rozlišovat na textové a binární. Jak se liší? Textový soubor je tvořen znaky. Je rozdělen do řádků, tedy což je posloupnost tisknutelných a bílých znaků, zakončená značkou konce řádku. To může být znak line feed, carriage return nebo kombinace obojího. Textový soubor je čitelný a snadno upravitelný v editorech prostého textu, jako jsou Notepad, VS Code, Vim a další. Poznáme textové soubory často i podle přípony. Nejběžnější jsou třeba TXT, RTF, CSV, JSON nebo XML. Sice u textových souborů pracujeme jen na úrovni znaků, ale do paměti se ty znaky stejně musí uložit nakonec v binární podobě. Takže Každému znaku se musí přidělit nějaká binární reprezentace podle znakové sady. Znakový sad je celá řada. Nejrozšířenějším standardem je sedmibitová ASCII tabulka, která pokrývá 128 znaků. Jsou to velká a malá písmena anglické abecedy, číslice, speciální symboly. To samozřejmě ale nestačilo na všechny možné národní abecedy a tak vzniklo spousta dalších rozšíření. Třeba u nás na, na Windows výchozí znakou sadou pro středoevropské jazyky, včetně češtiny, je 8-bitová CP1250. Dneska už obecně dominuje UTF-8. Základní jednotkou binárního souboru naproti tomu je byte, což je 8-bitové nebo binární číslo. Binární soubor je posloupnost z Bytů od začátku až do konce. Není obecně rozdělen do žádných řádků. V obyčejném textovém editoru není plně čitelný většinou, protože často obsahuje byty, kterým neodpovídá žádný zobrazitelný znak. Binárním souborem může být obrázek, video, zvuk, spustitelný kód, databáze, ale i třeba formátovaný text dokumentu Microsoft Word. Na rozdíl od textových souborů, kde se číselné hodnoty musí korovat do asky znaků, v binárních souborech se nejčastěji čísla ukládají ve stejném tvaru, jako s nimi pracuje procesor. Existuje nepřebrné množství různých binárních formátů. Nejsou tvořeny podle jednotné šablony. Ale obvykle lze obsah binárního souboru rozdělit na hlavičku a vlastní data. Hlavička obsahuje takzvaná metadata, neboli informace nezbytné k přečtení nebo správnému pochopení vlastních dat. Jak může vypadat binární soubor? Mu ukážu na formátu GIF, a to na asi nejmenším možném obrázku o velikosti 1x1 pixel. Velikost nebo délka souboru je 35 bajtů. To se vám možná může zdát hodně, ale třeba nejmenší jednopixelový obrázek ve formátu PNG je velký, ten je velký 67 bajtů. Jak tady vypadá GIF formát? Tak první tři bajty je vždy ASCII řetězec GIF. Další tři bajty uh, specifikují verzi formátu, v tomto případě opět ASCII řetězec 8.9a. Existuje ale i starší verze 8.7a. Další čtyři bajty určují šířku a výšku logické obrazovky. Všimněte si, že třeba šířka je zapsaná na pozicích 6 a 7, byty 0,1, hexadecimálně. GIF formát zapisuje více bajtová čísla ve formátu nebo v pořadí Little Endian. Následuje globální paleta barev, která je sice nepovinná, ale pokud tam není, soubor nejde v některých grafických editorech přečíst. Globální paletou barev končí hlavička, a následují vlastní data. Celý soubor končí ukončovacím znakem středník, což je hexadecimálně 3B. A tohleto rozklíčování bajtů, které jsme tady udělali, je podstatou parsování binárního souboru. Parsování tedy znamená, že čteme bajty z binárního souboru, určujeme jejich význam, a ve vyšším programovacím jazyce podle těch přečtených bajtů vytváříme objektový strom. Opačný se nazývá serializace, kdy naopak vytváříme nebo měníme binární soubor podle objektového stromu. V zásadě jsou čtyři způsoby, jak získat parser. Nejpohodlnější je použít už hotovou parsovací knihovnu na daný formát pro váš jazyk. Ta bude mít uživatelský přívětivé API a může být optimalizována pro daný formát. Někdy může být ale neúplná nebo nekvalitní a může být obtížné ji ladit a opravovat. Navíc pro nejběžnější formáty, jako jsou třeba JPEG, ZIP nebo ELF, najdete často i několik knihoven, ze kterých si můžete vybrat. Ale pro méně časté a obskurní formáty knihovna pro váš formát nejspíš vůbec nebude existovat. Další možností je napsat si vlastní parser. To je ta nejhorší možnost. Sám jsem si to vyzkoušel, ještě než jsem věděl o Kite Extract. Potřeboval jsem v JavaScriptu parsovat soubory ve formátu, formátu SoundFont 2, což je formát zvukových bank pro přehrávání MIDI souborů. Ovšem, nenašel jsem javascriptovou knihovnu, která by se mi líbila, tak jsem si začal psát vlastní parser. A byla to obrovská práce se spoustou obtížného debugování a dumpování. Navíc, pokud, když už teda napíšete parser v jednom jazyce, jako třeba v Pythonu, a po nějaké době potřebujete parser stejného formátu, například v Javě, musíte to celé napsat znova. O trochu lepší je použít kombinátor parserů. V podstatě pořád píšeme vlastní kód parserů v daném programovacím jazyce, ale používáme přitom stavební bloky z knihovny daného kombinátoru. Kombinátorů existuje celá řada, v populárních jazycích třeba i desítky. Mezi ty známější patří Construct, což je knihovna v Pythonu na parsování a serializaci. Dále třeba binary parser v JavaScriptu nebo bin data v Ruby. Ovšem, stejně jako u předchozích dvou způsobů, je zde stále nevýhoda vázanosti na konkrétní jazyk. To znamená, že parser není přenositelný do jiných jazyků. A může být dokonce svázán i s aplikací, pro kterou byl původně napsán, například grafickým editorem. Čtvrtou možností je použít generátor parserů. To už nepíšeme kód přímo v programovacím jazyce, ale strukturu formátu popisujeme v doménově specifickém jazyce daného generátoru. Ang anglická zkratka pro doménově specifický jazyk je DSL, domain specific language, což je jazyk navržený jen pro určitý účel, tady pro popis binárních formátů. Není to tedy univerzální jazyk, jako třeba Python. Do této, s... jo, důležitá věc, jak to teda funguje, že ten popis, form... popis toho formátu v tom doménově specifickém jazyce se dá automaticky daným generátorem přeložit do zdrojového kódu parseru. Do této skupiny patří Kiteystract a dále například Spicy, Everparse nebo Apache Daffodil. SkyTestrack jazyk je navržen tak, aby byl nezávislý na aplikaci i programovacím jazyku. Tento graf jsem stáhl z internetu. Porovnává rychlosti kombinátoru parserů v Pythonu při, s generátorem parserů KiteStruct při zpracovávání síťových paketů. Generátory parserů jsou obecně rychlejší než kombinátory, protože tady to vyšlo až desetkrát. Je to tím, že generátory parserů interpretují strukturu formátu jenom jednou, už v době kompilace, kdy se vygeneruje zdrojový kód parserů. Naproti tomu kombinátory musí strukturu formátu zkoumat za běhu, čím se rychlost zpracování zpomaluje. Tento graf už je staršího data, možná už jsou poměry trochu jiné. Mezi těmi kombinátory vidíme konstrakt. Autorem nebo vývojářem konstraktu je Arek Bulsky. On je i členem Kaitai týmu a má na starosti právě propojení s konstraktem. Jeho hodně mrzelo, že je konstrakt tak pomalý a snažil se tu rychlost zlepšit. Částečně se mu to, myslím, podařilo, ale z principu budou kombinátory vždy pomalejší než generátory. Dostáváme se k samotnému nástroji Kajtajstrakt. Domovská stránka projektu je na adrese kajtaj.io. Zeptám se, kdo z vás už o Kajtajstrakt slyšel nebo s tím má dokonce nějakou zkušenost? Mě zajímalo. Jo, pár, pár rukou vidím, děkuji. Tak co je kajtý Je to především, je to především generátor parserů pro 11 programovacích jazyků. Jejich loga vidíte dole na slajdu. Podporuje také serializaci pro dva jazyky, Java a Python. Je založen na deklarativní jazyce KSY, nebo Kajtaj KT který slouží k popisu libovolných binárních formátů. Něco málo k historii Kiteystract. Autorem projektu je Michael Jakšin, který pracuje už dlouho u Microsoftu v Dublinu. Projekt vznikl v roce 2014 a původně byl určen na reverzní inženýrství hardwarových protokolů mezi akvarijními zařízeními. V roce 2016 se Michael rozhodl projekt uvolnit jako open source. V té době byly podporovány pouze dva jazyky, Java a Ruby. V roce 2017 představil Michael Kajtajstrak na konferenci FOSDEN. V té době bylo podporováno 8 jazyků a na, na GitHubu měl projekt 400 hvězdíček. V současné době podporuje 11 jazyků, má skoro 3600 stargazů na GitHubu a používá ho přes 600 GitHub projektů. Když se je občas prohlížím, vždycky žasnu nad tím, jak kreativně se Kajtaj dá využít. Letos v únoru jsem na konferenci FOSDEM v Bruselu představil nové rozšíření serializaci pro Java a Python. Já jsem se do vývoje Kajtaj zapojil v roce 2019, právě po té, co jsem si nejdřív zkusil napsat vlastní parser formátu SF2, jak už jsem zmiňoval. Kajtaj mě hned natchnul, když jsem ho objevil. Má univerzální koncept, je snadno rozšiřitelný o nové cílové jazyky a přitom jednoduchý na pochopení. Začal jsem do něho hodně přispívat a k tomu ještě napomohla doba covidu, že, že jsem se tomu mohl celý dny věnovat díky tomu jsem do toho rychle proniknul a ano, díky tomu jsem do toho rychle proniknul a v roce 2020 mi Michael nabídl stát se administrátorem projektu. Být administrátorem Kajtaj vyžaduje nejen znalosti binárních formátů a jazyka KSY, ale musím se orientovat i v dalších 14 programovacích jazycích, které se v Kejtej používají. V loňském roce jsem získal grant od nizozemské nadace Enelnet, která spravuje peníze z evropských fondů na podporu open source projektů. Dostal jsem ho právě na serializaci pro Java a Python. A Dokončil jsem ho, dokončil jsem ho v březnu letošního roku. Letos v létě jsem získal druhý grant, mám tam zahrnutá vylepšení různých komponent a taky přidání rastu jako cílového jazyka. Možná se divíte, proč mezi tolika podporovanými jazyky rast zatím chybí. Je to z toho důvodu, že rast je navržen tak, aby byl, aby byl spolehlivý a bezpečný a kvůli tomu je v mnoha ohledech výrazně přísnější a složitější než jiné jazyky. Přidání rastu je proto násobně složitější než u jiných jazyků. Když už jsem těch budoucích plánů, tak kromě rastu se pracuje i na přidání Julie jako parsovacího cíle. Pracuje na tom můj kolega Dias Ristin. Jak se SkyT pracuje? První vází je kompilace. Vlevo máme KiteExtract specifikaci, neboli popis formátu. Formát, který je tady popsan, má jenom jednu položku s názvem one, která je typu jednobajtový unsigned integer. Tuto specifikaci zkompilujeme nástrojem KiteExtract compiler. Jako výstup dostaneme zdrojový kód parseru, v tomto případě v jazyce Python. Hlavní fází je parsování vygenerovanému parseru předáme binární soubor jako vstup a jako výstup získáme parsovaná data. Kajtajstrak parser používá runtime knihovnu příslušného jazyka, kterou musíme zahrnout do naší aplikace. Proč používat Kajtaj? Jaké jsou jeho výhody? No, výhodou je, že specifikaci stačí napsat jednou a můžete ji použít všude. Kiteye standardizuje způsob, jakým popisujeme binární formáty. Mnoho formátů je již popsáno v oficiální formátové galerii Kiteye Extract. Popsan formát lze vizualizovat v grávě z diagramu. Jazyk KSY je jednoduchý, jak za chvíli uvidíte. Kromě Parsování podporuje Kitej i serializaci v Java a v Pythonu. Pro zajištění správné funkčnosti generovaných parserů bylo napsáno několik set testů. K dispozici je několik vizualizačních nástrojů pro inspekci binárních, formál, binárních souborů. Pro snažší instalaci Kitej existují balíčky pro různé platformy a programovací jazyky. Velká výhoda je, že z, jedine, z jediné Kitejstrack specifikace získáte parsery v 11 programovacích jazycích zdarma. Zde jsem pro ukázku z jednoduché Kitejstrack specifikace, kterou vidíte vlevo, nechal kompilátorem vygenerovat parsery v jazycích Java, Python a Ruby. Když prohlížíme oficiální specifikace binárních formátů, zjistíme, že každá vypadá úplně jinak. Neexistuje totiž žádný jednotný standard pro dokumentaci formátů. Kajtaj sice slouží především pro, pro generování parserů, ale někteří uživatelé píšou KSY specifikace jen proto, aby popsali formát v čitelné podobě. Nemusíte být ani programátor, abyste porozuměli každé specifikaci. A často je to jednodušší, než se snažit rozluštit ty oficiální specifikace v mnohostránkových PDF dokumentech. No, formátů už je popsáno v oficiální Kajtejstrak formátové galerii. Najdete ji na této adrese vpravo nahoře na slajdu. Obsahuje 185 formátových specifikací od 78 přispěvatelů. Několik stovek dalších specifikací bychom našli v různých open source projektech na GitHubu. Formátová galerie KITAI obsahuje formáty všeho druhu, například archivní soubory, spustitelné soubory, souborové systémy, herní soubory, multimediální soubory nebo síťové protokoly to naznačuje širokou použitelnost Kajtaj. Používá se nejen pro reverzní inženýrství, ale i pro forenzní analýzu, dekorování celotních paketů, detekci malvéru, analýzu síťového provozu a mnoho dalšího. Nabízí se využití pro vytvoření mezinárodní databáze formátů, kdyby byly jednotným způsobem zdokumentovány různé obskurní a historické formáty pro zachování do budoucna. To, že -strak je deklarativní, nebo jazyk kajtajstraka je deklarativní, umožňuje vizualizovat jakýkoliv popsaný formát v gravi z diagramu. Jazyk Kajtaj je jednoduchý, ale mocný. Dokáže popsat téměř libovolný binární formát. KSY specifikace začíná sekcí meta. Toto nastaví pořadí Little Endian jako výchozí. Sekce SEQ je posloupnost atributů. Název atributu je pod klíčem ID. Typ U4 znamená, že v tomto případě atribut namfiles bude čtyřbajtové celé číslo bez znaménka. V sekci types můžeme definovat vlastní typy. Atribut může mít i opakování, takže v tomto případě atribut files bude seznam s položkami typu file. V sekci instances Můžeme definovat atributy, které začínají na libovolné bajtové pozici. Na mnoha místech můžeme použít mocný výrazový jazyk. Dalším vystaveným typem je textový řetězec s určitém kódování. A pokud vydecháme typ a zadáme jenom velikost, dostaneme bajtové pole. Serializace v Kitaj vznikla díky finanční podpoře nadace NLNet. Jsou v zásadě dva případy použití serializace. Buď můžete vytvořit nebo můžete buď upravit existující binární soubor nebo vytvořit nový soubor. Podpora serializace v Kitaj výrazně rozšiřuje možnosti všech už dosud napsaných specifikací formátů, protože nyní je můžete použít jak pro sparsování, tak pro serializaci. Samotnou serializaci lze použít například k převodu jednoho formátu na jiný. V tom může, je hodně pomoct, bude o tom následující slide. Další zajímavé využití by bylo pro fuzzing neboli testování softwaru náhodně vygenerovanými vstupy. Dále třeba modování videoher a mnoho dalšího. Skvělé je využití serializace při převodu datových formátů. Některé takové projekty už vznikají. Dejme tomu, že máme nějaký ekosystém, může to být vodní prostředí, ovzduší nebo třeba vesmír. A máme tam nějaké senzory, které z nich každý snímá nějakou veličinu. Jeden třeba vlhkost, druhý teplotu, další intenzitu osvětlení. A z těchto naměřených dat z každého senzoru vzniknou nějaké soubory. Ale protože každý ten, každý ten senzor je od jiného výrobce, tak i ty soubory budou v různých formátech. Jenže abychom s nimi dokázali dále pracovat, tak bychom je potřebovali je převést na jednotný formát, který umí pracovat nějaká naše aplikace, třeba vizualizační software. Takže tady Kajtej nabízí řešení. Formáty z těch jednotlivých měřících zařízení se popíšou v KSY specifikacích. Na základě těchto specifikací se ty binární soubory rozparsují a vzniknou objektové stromy ve vybraném programovacím jazyce. Následně se provede transformace každého vyparsovaného objektového stromu na objektový strom požadovaného výstupního formátu. To bývá ta nejnáročnější část. Serializací toho výstupního objektového stromu už dostaneme data ve formátu, se kterým už umí pracovat náš vizualizační software. Kejtejstrack podporuje hodně jazyků, takže každá funkce se musí testovat ve všech jazycích. Už bylo napsáno téměř 300 testů, z nichž díky serializaci vzniklo 60. Parsovací test se skládá z binárního souboru, který se bude parsovat. Dále je tam formátová specifikace KSY, ze které se kompilátorem vygenerují do všech jazyků. Všechny tyto parsery se pustí a následně výsledky parsování se porovnávají s očekávaným výstupem pro daný test. Na slajdu vidíte malý výřez našeho CI dashboardu. Ve sloupcích jsou cílové jazyky a v řádcích jednotlivé testy. Obsahem tabulky je výsledek každého testu pro daný jazyk. Buď prošel nebo neprošel. Když jsem přidával serializaci, přemýšlel jsem, jak je testovat, aby se daly použít ty existující parsovací testy, ideálně bez větších úprav. Napadlo mě použít metodu, které říkám round trip. Skládá se ze čtyř fází. Nejdřív se parsuje vstupní binární soubor podle formátové specifikace. Tím získáme objektový strom s přečtenými hodnotami. Ten se ve druhém kroku zapíše nebo serializuje do binárního streamu v paměti. Tento stream se ve třetím kroku opět parsuje a vznikne nový objektový strom. Čtvrtá fáze je pak porovnání toho objektového stromu před tripem a po něm, neboli po, chceme porovnat data, které byly použity při serializaci s těmi opětovně parsovanými daty ze serializovaných bajtů. Pokud serializace funguje správně, tyto dva objektové stromy musí být stejné. Projekt KaiTai obsahuje několik, nebo zahrnuje několik vizualizačních a dampovacích nástrojů. Ty nám umožňují zobrazit strukturovaná data, vyparsovaná ze vstupního souboru. To se hodí třeba při forenzní analýze, hledání chyb, ladění a podobně. Vstupem těchto vizualizátorů je KSY formátová specifikace a vstupní, soubor, vstupní binární soubor daného formátu. Můžete použít tento konzolový vizualizér, který vidíte na slajdu. K dispozici je také command line nástroj KSDump, který může poskytnout stejná parsovaná data ve formátu JSON. Nejpoužívanějším vizualizačním nástrojem je ale web IDE. Najdete ji na této adrese vpravo nahoře. Na screenshotu vpravo, vpravo nahoře je hexadecimální výpis daného binárního souboru. V tomto případě je to ukázkový png soubor. Vlevo nahoře je editor ksy formátové specifikace. Podle této specifikace se vstupní soubor rozparsuje a výsledkem jsou strukturovaná data, která vidíte v objektovém stromu vlevo dole. Pokud změníme formátovou specifikaci, vstupní soubor se automaticky znovu parsuje a objektový strom se aktualizuje. Na dalších dvou slidech se budu věnovat distribuci a instalaci Kaitai. Pro snažní instalaci runtimeových knihoven se snažíme publikovat do jazykově specifických balíčkových repozitářů. Jazyky, které jsou takto zabalíčkované, vidíte na slajdu. Ostatní rantavové knihovny je třeba nainstalovat přímo z našich GitHub repozitářů. Kompilátor je napsaný ve skale, což je jazyk podobný Kotlinu. Stejně jako Kotlin cílí skala primárně na Java Virtual Machine. Proto jsou všechny verze desktopového kompilátoru vlastně jen zabalené jar archivy s Java bytecodem, Mimochodem, ale skala nebo Scala se dá kompilovat i do čistého JavaScriptu. To se používá právě v tom web IDE, které běží celé ve vašem prohlížeči. Kompilátor balíčkujeme do třech formátů. Nejpopulárnější je univerzální zip archiv, který funguje na všech platformách bez nutnosti instalace, stačí ho jenom rozbalit. Pro Windows je k dispozici MSI instalátor. Ovšem, jak, jak u zip archivu, tak u MSI instalátoru si musíte sami nainstalovat Java. Na Debianu a odvozených distribucích lze využít deb který deklaruje závislost na Javě, takže tam by se měla nainstalovat automaticky, pokud je to potřeba. Taky vám ten debalíček, když se ho nainstalujete, nastaví zkratku KSC, takže nemusíte, nemusíte psát dlouze do terminálu kajtaj pomočka compiler. Dále lze kajtaj kompilátor nainstalovat přes Homebrew, to ocení hlavně uživatelé macOS, byť jde používat i na Linuxu. Z dostupností jednotlivých z dostupností kompilátorů v jednotlivých repozitářích Linuxových distribucí to není tak slavné. Pokud vím, je jenom v repozitáři Void Linuxu, potom v AUR, v Arch Linux User Repository, a taky v Nix Packages. Na Windows je ještě možnost ho nainstalovat přes nástroj WinGet. V poslední části se budu věnovat dalším zajímavým nástrojům pro binární analýzu. Všechny samozřejmě neznám, je jich hodně, ale zmíním některé, které znám a přijdou mi ne zajímavé. Nejrozsáhlejší seznam nástrojů zpravuje německý vývojář Dirk Loss. Není to kompletní seznam, těch nástrojů je více. Není ani moc dobře aktualizovan, některé odkazy nefungují, ale nic lepšího není. Jeho seznam nebo přehled je Rozdělený na parsovací generátory a frameworky, které, slouží, bo které jsou určeny pro tvorbu parserů k zabudování do vaší aplikace. V další části je pak samostatný software, který slouží k inspekci dat. Nejdřív jsou tady hex editory s podporou šablon. Zvláštním postavením mezi nástroji na binární analýzu má Wireshark. Pro každého síťaře je to denní chleba. Je to asi nejlepší nástroj pro analýzu síťového provozu. Podporuje přes 2000 protokolů, jak tady píšou. Další skupina už je takový myšmaš různých nástrojů. Hned ten první, GNU Pouk, je takový interaktivní debugger pro binární formáty. Autorem je španělský programátor Jose Marchesi a od něho jsem taky letos, letos v únoru na FOSDEM dostal za Kejtai pozvánku. Letos, letos na FOSDEMu byla Binary Tools Dev protože ten Jose Marchesi byl organizátorem Binary Tools Dev Room, ale tato místnost byla... Letos na FOSDEM vůbec poprvé. Na letošním FOSDEMu taky byla přednáška o nástroji Radar Tool, který je tady taky v této sekci. To je takový velice rozsáhlý toolkit zaměřený na reverzní inženýrství. Přednášku Radar Tool jsem objevil i v i v přednáškách Linux Days v ročníku 2017. Vrátím se na začátek k těm parsovacím frameworkům. Nevím, jestli je to náhoda nebo záměr autora, že je na prvním místě, ale za mě je to úplně v pořádku. Je fakt, že, že je unikátní tím, kolik podporuje jazyků a má asi nejvíc popsaných formátů, ať už v té oficiální formátové galerii, nebo pak v různých těch open source projektech na GitHubu. Ovšem, samozřejmě platí, že každý nástroj má své uživatele, kterým vyhovuje a nemají důvod ho měnit. Open source ale není konkurenční prostředí a my v Kajtaj tleskáme každému novému open source nástroji, který vzniká a pokud se někdo vytvořit napojení na Kaitai, tak jsme rádi a snažíme se pomoct, jak můžeme. Některé z nástrojů v tomto seznamu mají napojení na Kaitai. Tady je to Construct, což je právě knihovna v Pythonu už zmíněná. Mezi těmi hex editory je to, je to Qtai, což je přímo Kytai plugin do hex editoru Hue. Autorem Qtai je Tavis Ormandy, který pracuje v Google a je známý tím, že objevil závažné zranitelnosti ve všemožných softwarech, třeba i ve Windows. Další zmíněný Hobbits má taky Kajtaj plugin a autor Imhexu teďka pracuje na převodníku Kajtaj specifikací do Imhex šablon. Podporu pro Kajtaj specifikace mají některé další nástroje, které tu nejsou zmíněny, Například proprietární komerční hex editor Neo. Dalším zajímavým nástrojem, který v tom seznamu není, je FQ od Matiase Vodmena. To je švédský vývojář, pracuje pro Spotify a zřejmě proto je FQ zaměřený hlavně na práci s binárními formáty, s multimediálními formáty, jako jsou třeba MP4, FLEK, MP3 nebo JPEG. Matyjas si i s právcem nástroje JQ, který je známější a je to skvělý nástroj pro práci s JSON daty. On se jim právě inspiroval při stvorbě FQ. Sám říká, že FQ je takový JQ pro binární formáty. Matyjas měl letos na FOSDem přednášku přede mnou, tam jsme se taky potkali, a on ve své přednášce vyjádřil záměr přidat do FQ možnost načítat kajtají formátové specifikace. Začal na tom povzdemu pracovat a teď už je to v dokončovací fázi. Ještě bych se chtěl zmínit o jednom zajímavém nástroji s názvem Bank, Binary Analysis Next Generation. Bank je framework pro analýzu firmwareu. Funguje podobně jako Binwalk, jestli znáte. Umí naskenovat celý obsah souboru s firmérem, během toho rozbaluje rekurzivně všechny soubory, které rozpozná a následně provede jejich klasifikaci. Používá se k zjišťování původu jednotlivých souborů, to znamená, z jakého projektu nebo z jakého na softwaru pochází, a dále k bezpečnostnímu skenování, to znamená, zda není s tímto souborem, nejsou s tímto souborem spojena nějaká známá bezpečnostní rizika. Autorem je Armin Hemel, to je, ten je z Nizozemska a je taky známý jako tvůrce prvního prototypu NixOS, OS, jestli znáte. To určitě, určitě někdo z vás zná, protože v poslední době se hodně rozšířil Nix a NixOS i u nás. Jinak Armine je fajn člověk, podporuje Kajtaj i moji práci. Příští měsíc budu mít přednášku v Nizozemsku v Utrechtu a plánujeme se tam potkat. Popisy binárních formátů se dají dělat jako umělecká díla. Třeba NG Albertini z Google dělá takovéto působivé, působivé, popisy, nebo působivé barevné poustry o struktuře binárních formátů. Tahle vypadá jako Lego stavebnice. Kromě toho začal letos NG psát i kajtej formátové specifikace. Dostali jsme se na úplný závěr, co bych byl rád, abyste si odnesli z této přednášky? Nepište parsery ručně, použijte vhodný binární nástroj. Je jich spoustu na výběr a ušetří vám hodně času. Děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak se ptejte. <tězvící> jo. Jo, e, takhle. Ano, o, o té o specifikaci daj vím, ale ono, ono je to s tím kajtajstraktem takhle. Já asi půjdu zase do závěru, já jsem asi vylez, jo. Dobře. E, poku, prostě kajtajstrakt je spíše pro ty jako Protože binární formátu je celá prostě, jsou prostě, já nevím, desetitisíce, 10 statisíce. A pro ty populární formáty, pro který existuje nějaká, nějaká prostě populární knihovna, tak asi nedává úplně smysl kajtajstrak používat a je to spíš, možná je to spíš na obtíž. Je to, je to spíše pro ty méně, méně obvyklé, obvyklé formáty a takže jo, jako pokud, pokud prostě existuje dobrá knihovna, tak nem, nedává smysl asi kt úplně používat. Jako kt strak e, může být užitečný třeba na to, když najdu, když najdu ten slide s tím, může být užitečný pro tuhle tu inspekci, když je něco s nějakým souborem špatně, tak e, tohle lze použít na, na to, přijít na to, co, protože tohle ukáže všechny ty vnitřnosti toho formátu, ale takže asi tak. 嗯、uh。嗯、huh. 嗯、mm hmm. Jo. Hm? Ano? Určitě v plánu je, je. Otázka byla, jestli je v plánu serializace v C. Určitě jako jsou v plánu časem udělat serializaci do všech jazyků, ale prostě. E, pro účely i toho třeba grantu, který jsem měl, tak, tak jsem se zaměřil jenom na dva jazyky, ale v průběhu času určitě plánem je dostat serializaci do všech jazyků. Ano? No, jako jsou lidi, kteří to, to, takhle používají, ale máte, máte, pravdu, že jakoby, to nejjednodušší použití toho kajta je prostě dát, dát mu prostě ten celý binární soubor, ono ho prostě do paměti celý přečte a přečte ho prostě se vším šudy. Ale pokud často prostě tyhle lety, jak říkáte na to dávkový zpracování, tyhle lety formáty, tak bývají rozdělen třeba do nějakých jako paketů nebo čanků. Třeba mě napadá MP3, z MP3 formát, ten je prostě, ten rozsekaný prostě na framey a ty, ty, jsou v podstatě takový nezávislí jako jednotky. A, no a v tom, tomhle případě jako není, není, problém v strak popsat ten paket jeden a pak, pak řídit si to, řídit si tu řídit si, jak, jak, jsou ty pakety za sebou jako ve své aplikaci. To znamená, jo, že prostě vždycky zavolat prostě na jeden paket, pak, pak třeba to je možný zahodit, že jo, už to, už to není potřeba mít v paměti, pak zase další. A tímhle tím způsobem je to docela jako bezproblémový. Tímhle s tím se to dá. Mhm. No, to záleží, jak napíšete tu specifikaci. Takže ne, není to úplně potřeba, no. Dá se napsat tak specifikace, tak aby to aby to nebylo potřeba. Jo, jo asi. No, to záleží, jakou specifikaci myslíte, jo? Mhm. Ano? Hmm. Jo, takže KT podporuje tyhle ty, uh, my to říkáme jako bytově, bytově velký integery nebo bit-sized integers, a jsou teda zatím, uh, jsou teda ve dvou, ve dvou variantách, protože to se v těch formátech takhle vyskytuje, jsou jakoby, my tomu říkáme teda big, big Indian order a little Indian order, ale je to takový trochu divný, není tím myšlený jako Očíslování těch bytů to je vždycky stejný, jako, jako sedmička je MSB, prostě sedmička je most significant bit a, a nula je least significant bit, ale my myslí, si myslíme, že, no prostě myslíme tím, je to v dokumentaci. Ale jsou to teda jenom unsigned, takže tímhle s tím se to dá, je to, je to flexibilní, dá se to používat jako jak jakýkoliv jiný typ, ale jsou to teda jenom jako unsigned, unsigned integery. Tak. Aha. No, musím se přiznat, že jako moc moc robustní na tohle úplně nejsou protože většinou takhle, jako dá se nějakým způsobem, existuje jako, existuje takhle, jako výchozí, výchozí ten, výchozí nastavení toho vygenerovaného parsru je, že, je že vlastně v konstruktoru, jo, že vlastně ten, ten parser vygenerovaný je prostě nějaká třída, a má nějaký konstruktor, a do toho se vlastně předává ty, ty binární data. No a ve výchozím jako nastavení se jako metoda read volá v tom konstruktoru. Takže když je nějaká chyba, tak vlastně žádný objekt vlastně ani nevznikne, dostaneme jenom výjimku. Ale existuje i tohle jako vypnout, že v tom konstruktoru ten read není, a když si ho zavolám sám, tak vlastně dostanu aspoň prostě ty položky před tím místem toho problému. A nebo když pak teda jako mám, chci, chci, zachránit nějaký jeden soubor teda a mám hodně času, tak si můžu jako hrát s tou specifikací, jo, jako nějak si s tím prostě hrát, jako prostě na něčem, na něčem to tam padá, že jo, tak se to pokusím nějak jako by obejít, jo, tak ty, ty, specifikace se jako do tohleto web ide, je na to docela jako by, no, je na to jako docela dobrý, jo. Sice teda je to to, to plánu teda vylepšit, ale když, když to narazí na nějakou tu chybu, to vlastně člověk nedostane žádný ty parsované data, ale to, to plánuju jako zlepšit, to by mělo být za chvilku nějak. Takže asi tak, no, dokážu. Když tak můžete, můžeme se o tom pobavit ještě potom. Mhm. Ano? Ještě jednou zero, zero popis? Jo, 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 Aha, rozumím. No, výchozí jako výchozí nastavení je jako docela zahrnuje dost kopírování, je pravda. A je to, je to prostě, uh, ale teďka teda, teďka teda v některých jazycích, to je teda v té vývojové verzi jako poslední vydaná verze Kiteye je 0.10, tam se všechno kopíruje, ale teda teď v té vývojové jakoby verzi, což prostě nevím, nevím, kdy bude vydan, ale jako v některých jazycích už tyhle ty zero copy jako substreamy jsou, je to nějaký jako, ale ještě to není úplně rozkoušený, no. Takže pracuje se na tom, aby asi bych to tak schrnul. Hm? Tak jestli už nikdo nemá žádné dotazy, tak vám děkuji ještě jednou za pozornost a přeji vám hezký zbytek dne.